první květnovou sobotu se v Paskově uskutečnil Den spolků s gala přehlídkou domů dětí a mládeže. My v Paskově si v tento termín připomínáme ukončení druhé světové války, a protože si myslíme, že důležité je, aby jsme se dívali dopředu, tak právě dnes dáváme prostor všem spolkům a organizacím. Tradiční událost ovlivnila nepřízeň počasí, s kterou si však organizátoři poradili po svém a ze zámeckých prostor vše přesunuli do místního kina Panorama s částečnou úpravou programu. Na té akci se podílí město Paskov, které to všechno organizuje, ale samozřejmě bez toho, že bychom nenašli podporu právě v těch zmiňovaných spolcích, sportovních klubech, domů dětí a mládeže z Vratimova, tak bychom tu akci určitě udělat nemohli. V programu děti předvedly, že jsou nadanými hudebníky, herci, ale také skvělými tanečníky. Bych rád poděkoval jednak všem trenérům, všem učitelům, pracovníkům domu dětí a mládeže, kteří prostě ty všechny vystoupení připravili, a samozřejmě velký obdiv patří těm účinkujícím. Kinosál, který doslova praskal ve švech, byl jasným důkazem, že tato akce má své čestné místo v kulturním kalendáři a je městem Paskov právem podporována. Poskytuje samozřejmě i těm spolkům a organizacím finanční prostředky na to, aby vůbec mohly fungovat, a dnes musím říct, že se nám podařilo získat i grant Moravskoslezského kraje, který se rovněž spolupodílí finančně na uspořádání takovýchto aktivit. Konkrétně je vše z rozpočtu Moravskoslezského kraje z programu na podporu zdravého stárnutí v Moravskoslezském kraji na rok 2019. Z Paskova Markéta Plačková.